Ahoj, vítám tě u novýho videjka. Tohle by mohla být dvojka, anebo trojka. Uvidíme, jak to teda rozdělíme všechno. Jak vidíš tady za náma, máme připravené jedno kolo, druhý kolo, rám, tlumiče, volej. Budeme to tam všechno dolejvat a pokusíme se to teda v tomhle díle celý zkompletovat. Nebo kecám, ne celý, jenom tady ty věci, co máme. No, myslím si, že i tohle bude jako na dlouho. Možná i v tomhle díle bude nějaký sestřih z toho, jak jsme zápasili se sundáváním kotoučů, protože vlastně každý druhý šroub byl na odvrtání, což byla docela prča. Já jsem si to teda užil, on byl teda pryč, takže jako nevím, o co přišel. Nevím, kde se splákal, ale to nevadí. A asi teda se rovnou pustíme na videjko. Nebudem to okecávat, času málo, hodně práce, takže jdeme! Ale to nedopadne. Zrychlujeme, ubíráme závaží. Pěkná, pěkná práce. Po hodině a půl. Ty to furt šedláš? Já mám to měl být rychlej projekt. No jo, vypadá to hezky. Tady se to krásně blízká, tady se dokonce skoro vidí. Jo, yes, palec. Takže co, teď tam neboucháme ty. Pouzdra ložisek. Necháváme tam teda ty původně, aby jsme ušetřili. Protože byli celkem v klidu, tak jsme jenom trošku očistili. Takže makej. Jakoby šli stuha trošku a pak jakoby jak tam dáš tlumiče, jak ono to je vleska, no a tohle se nedá, že to je hodně, jakoby to vleska chcání, no. Jestli bude blbě jezdit na to takhle. Nic, necháme je tam, aby jsme je ušetřili. Když to bude špatný, tak je přehodíme. Ložiska stojí, myslím, že 2 kg nebo něco takového, takže to zase není tak hrozná investice. Ale teďka to určitě nechceme řešit, protože určitě nějaká jiná investice nám tady naběhne, takže uvidíme. Pořádně to dělej od roku. Ale uvidíme, no. Když to bude fakt jako špatný, ložiska jsou asi to nejmenší. To mohli jsme to udělat rovnou, ale to jsme mohli jako pomalu koupit spoustu jiných nových věcí, že? Mohli jsme koupit novou motorku, přesně. Tohle je podložka, ty vole. Tak co nám to děláš teďka? Tak počkej, tak do čeho se spustil? Já povolu šroub. Jo, takže budeme dělat teďka tlumiče? Já nevím, co to je. No, očistil bych je, ale nejdřív bych sundal tu samolepku. No tak ty vole. Ale tak přijedem na závody a všichni, ej, on má marzoši, a pak, nemám. Chceš nůž? A to jsou podle mě stejný, jako jsou na tam těch tlumičích, ne? A když to předám, to už jsou zase další keše, co?
Bože. Dáme si nějaký limit teda, do kolika to zvládnem? Kolik jsi to koupil? Za 4. A nepočítám teda cestu. Já za 4, to víme, z minulého díla, já se podívat. Já kecá, vole, nedíval se hajzlik a ještě určitě nemám odběr. Vydrž, stůj tam. Pojď, pojď s tím. Ještě tamhle nějaký bordel. Co je, on prší? Tak co máš to umytý? No, ten jde mě, no, musíme vyšroubovat ten vršek, vypustit z nich volej, ten vypustíme do té nádobky tam. Yes, to žvejknu, veď. No, to tam musí to. Musím udělat jako to děláme na tamtě, tady si vzít klíč na tohle. Já si to zmáčknu a vyndáme to a vytáhneme jí ven. Já bych to zvládnul sám, a to by nebyla taková sranda, že jo? Jak to vypadá? Vypadá závěc. Tady ho tolej. To by nefungovalo. Těch 300 investujeme do toho, vole. Nádherná, nádherná barvička. Když se koukneme na tlumiče, tady je krásně vidět ten bordílek, co to vytejká. Takže já jsem se tady sám takhle hezky pustil do kontroly kola. Začal jsem teda tím zadním, jak tam byly ty šroubky, každý jiný. Vidět, že se brzdilo úplně až na limit. Ještě mám vrtačku, kabel a vrtáky a tohle. Je důvod ten, že se klasicky jeden šroubek nešel povolit, takže jsme to museli odvrtat. Odvrtalo se to na dva způsoby. Jeden, že jsme to trošku navrtli dovnitř. Urvali jsme vršek, aby jsme mohli sundat kotouč. A pak dál jsme vrtali, aby jsme se dostali skrz a trošku jsme asi vzali závit, ale to nevadí. Zkoušel jsem ho, je v pohodě, maximálně ho protáhneme závitníkem. Proč já zrovna? Zase krásně přišli. A tady už se někdo pokoušel sundat jeden, takže můžu jít zase pro vrtačku. Tak, tohle vítězství bylo ještě mnohem lepší než ve včerejším podání. Tam bude něco vidět. Krásně nástřed navrtáno. Poctivě urváno. Taky krásně prostředkem všechno šlo. Závit úplně richtig. Už se nám tady rýsou nějaký první závody, který chceme vyhrát. Ty mi budeš dofukovat kola, že jo, klasicky? A nebo to uděláme jinak, ale když tam bude 500 lajků, tak ten závod pojede von. To je debil, hele, hecujem to. Nebo co jim máme slíbit? Nic, už to ukončí a jdem domů. Takže hoďte nám tam odběr, like, sdílejte nás mezi lidi. My vám děkujeme za podporu, co nám dáváte doteď a můžeme dál pokračovat, takže my to fakt teda dneska už, je to fakt naposled, co to říkám, jo, už to balíme, mějte se hezky a zase příště, čau. Jede, yes, plnej, jej dolů, jaký to je, jede to, ej, bacha na ty namaštěný kola. A do kopce to ještě nejede.